Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího videjka na mapy. Bude se tentokrát jednat o videjko na tundru, což je taková zvláštní mapa, která vlastně nenabízí nic extra možností, ale popravdě zase tak jako nevadí hrát, určitě jsou mapy horší. Nemám tady tolik dobrý bitvy, ale dá se to hrát. Myslím si, že jedna báze je jednoznačně lepší než ta druhá a to je báze severní. Je to hlavně z toho důvodu, že severní báze má jedničkovou linii, která se reálně dá hrát, a která může ovlivnit jak vaši bitvu, tak celý vítězství vašeho týmu. Zatímco jedničková linie z jižní báze je daleko, daleko horší. Já tady sice tu heavinu nakreslenou mám, protože to stále je to, kam můžete jet, ale z jižní báze je to daleko, daleko horší a já vám za chvíli ukážu proč. Co se týče zbytku mapy, je to velmi těžký pro lighty, obecně si myslím, že s lightem byste skoro vždycky měli jít hrát kopec, protože jste nejrychlejší a měli byste se o ten kopec jít porvat s tím, že jste prostě ready na to, že když jich tam jede proti vám moc, že z toho kopce sjedete, jde to z obou stran. A pak se prostě někdy motáte po mapě a hledáte nějakou skulinku. Je tady alternativní pozice spotování tady tohodle toho z jižní báze a tady. A další věc je to, že severní báze má nástřel na kopec, zatímco jižní báze ho nemá. Myslím si, že to by určitě chtělo upravit. Jinak asi není moc o čem, zbytek si ukážeme přímo po ježdění nebo přiježdění na mapě, takže na to asi můžeme mrknout a ukážeme si ty pozice v praxi. Takže, jsem spolu na jižní bázi, takže pojďme nejdřív probrat jižní bázi. A z jižní bázi jedna pozice, která tak jako funguje, nefunguje, no záleží jak si to vezme, není to žádná sláva, ale jde tady hrát. Takže pokud máte lighta, můžete najet velmi rychle do pozice tady. V tom městě. Není tady žádný křoví, ale můžete klidně píknout tady. A dávat info na to, co sem všechno jede, případně dát si jednou rychlou ránu a schovat se tady sem, mezi tím ještě nikdo nebude pravděpodobně na kopci. Máte trošku představu o tom, co sem jede, nejede a můžete podle toho hrát a třeba pušovat tady. Tohle si lehnete jenom s lightem, s žádným jiným tankem ne. Takže druhá možnost, jak to udělat, je najet se semka s metkem nebo s rychlou heavenou a dávat to info tady odsud, s tím, že pokud oni mají pomalý heaveny, nějaký třeba E-stovky nebo něco takového, který crossujou, tak je častokrát stíhnete předtím, než si jdou tady do toho dipu. Ten dip je další velmi silná pozice pro severní báze, kterou jižní báze nemá, takže bacha na to. Pozor, pokud mají kopec, tak jste jakž tak škrytý tím mostem. On ten most má přesně takovou výšku, že když se podíváte, tak z toho hillu tady není vidět. Ale odkud tady vidět je tahle ta pozička, to znamená tady tohleto, ten kopec. Takže tady můžou být tanky, které vás budou kantrovat. Se tak jako může někdo třeba si do té vody nebo hrát odtam. Takže bacha na to, musíte být připravený zdrhat z této pozice a zdrháte tady prostě pryč, tady už jste v bezpečí. Když jsme v těchto místech, tak tady je pozička právě pro TDčko, třeba když máte lighta a TDčko včetně, tak ten light může naspotit ten cross a to TDčko může dát právě tady ránu těm tankům, než tam sjedou dolů, takže nějaký grail nebo něco takového, co se dojede včas. No, teď si pojďme ukázat, proč ta jižní báze to má hrozně těžký. Jedničkový linii. Je to z toho důvodu, že vy máte tady takový choke point, tady tohleto místo, to je ta halda, která je plus minus uprostřed, ono pro vaši bázi je tady trošku blíž. A je prostě klasický haldan místo, tady každá strana tady má šutry, tahle ta teda menší, tahle ta větší, ale bude. Problém je v tom, že tady jsou haldan pozice právě z toho dipu, kam se ta severní strana dokáže dostat úplně zadarmo. Že tady takto si jde tank, kouká na vás tady v haldanu a vy s tím nemůžete nic dělat a on vidí celou vaši cestu. Vy můžete jít sem. Tak abyste se mu schovali. Jenže potom si někdo úplně beztrestně to může obět a hrát na vás. Odsud, hrát na vás. Odsud. A vy, pokud se to dá, tak stejně nemáte jinou možnost než krosovat právě před tím hladnou tankem. A ještě k tomu na vás vidí tamhle z té A3 pozice, kde skoro vždycky stojí nějaký TDčko. Takže abyste vy z té jižní báze pušli tu jedničkovou linii, je to pro vás strašně těžký, nakoupíte hrozně moc a většinou, i když tady ten souboj vyhrajete, tak nějaký HPčka ztratíte a pak vás ty TDčka doklepnou, nebo prostě budete mít tak málo HP, když se dostanete do pozice, že nemůžete jít hrát dál. Ovšem, z té severní strany vám to doporučuju sem jezdit. Proč? Ukážeme si to. Vy dojedete sem, tady občas teda proti vám bude nějaký rychlejší tank, nějaký vzor, nebo vás tady něco může pítnout na to tacha. Potom hrajete tady haldan, takže samozřejmě doporučuji to s tankama, co mají nějakou jako dobrou věž, určitě ten haldan nemůžete hrát s čímkoliv. Hrajete tady haldan, takhle prostě se přestřelujete, chcete pushovat, jo, nějaký klasický souboj heaven.
Ale potom jste tady, tady máte další haldau, za kterým si to můžete píkovat. A oni se museli stáhnout někam do těchto těch míst a voilà, tady máte další haldau. Takže vy můžete postupně postupovat a podívejte se, jak krátkou vzdálenost musíte urazit, potom urazíte takhle krátkou vzdálenost, tady mezi tím zabijete Artu, co je tady v rohu. Urazíte tohleto a jste bezpečí tady pod tím kopečkem, můžete hrát tady, můžete prostě pushovat. A z té severní báze tady tenhle ten push funguje velmi, velmi dobře. Z jižní bohužel skoro vůbec, proto z jižní máte daleko méně možností, co dělat s Heavinou a většinou vám nezbyde nic jiného, než jet na kopec. Což je další problém téhle mapy, protože abyste se dostali z jižní báze na kopec Heavinou, nebo alespoň pod něj, musíte chtě nechtě projet tohleto místo, na který ta severní báze má nástřel. Že tady smetkem s Ignoherem nebo s TDčkem a koukáte tady tenhle cross. To je jediný místo, kudy se tanky z jižní báze dokážou dostat na kopec. Jediný co, tak oni by museli jet, teďka se tady dáme ping, oni by museli jet až za tím pingem, až úplně dozadu, aby nebyli ve spotting range, to znamená, aby nešli spotnout, museli by to úplně obět zadem. Jenže tím, že to obědou zadem, ztrácejí strašně moc času a ta severní báze nic takový dělat nemusí, ta severní báze může jít úplně přímo a tím pádem bude na tom kopci rychleji. Tahle ta pozice samozřejmě vy z ní chcete střílet, je to nástřel pozice, to, že ty tanky spotnete, není zase tak důležitý. Navíc, pokud máte metko a najedete do této pozice, nemusíte spotnout metka, který tam vedou, spotnete vždycky jenom heaviny. Metka jak který, záleží na jejich kamu. Tahle ta pozice se dá counterovat tím, že právě jak jsem nakreslil nebo jak jsem tam dal tank na té minimapě, tak ta pozice se dá counterovat tím, že pojedete tady sem do toho křovíčka. S lightem ideálně můžete i s metkem, ale light je na to asi lepší. A s lightem tohleto vidíte. Takže tady je ta pozice. A s lightem to vidíte. Většinou, nebo skoro vždycky ten tank nespotnete, musíte mít třeba CVS, muselo by to být něco jako fávo, abyste to spotli, když to tam najíždí. Ale jakmile to vystřelí, tak vy můžete dát ráno zpátky a zajet si tady za tenhle ten kopeček, tak abyste byli safe. Takže tahle ta pozička teoreticky jde hrát s metkem, pokud jako nevíte, co lepšího dělat. Ovšem, pokud váš tým prohraje kopec, tak vás tady můžou střílet z kopce. Tak, a co se týče kopce, tak tady je možná jedna jediná malá výhoda té jižní strany. Pokud vy na ten hill jedete, tak jedete samozřejmě touhle cestou. A tady vidíte právě, že je to místo, tamhle jsou ty křoví, která se musí trefit. A pokud se dostanete nahoru, tak dost často se děje, že ten severní tým se dostane tady do těchto těch pozic. Vy tady schodíte ten strom, takhle. Máte tady tohle křoví a máte to křoví před váma, pokud si takhle s tou uděláte double bush, takhle. Tak všechny tanky, které jsou tady v těchto těch místech, sfarmíte zadarmo, oni musí zdrhnout. Pokud máte metko nebo heavinu, s heavinou se těžko dostanete, ale pokud máte metko, pak můžete píkovat tady a pomalu je střílet. Nikdo na vás od nikud nemůže a je to dost v pohodě. A můžete samozřejmě potom udělat tenhle ten pík, můžete udělat pík tady odsud a zkusit střílet právě nikoho, kdo se zapomene na... na tom nástřelu například, nebo teda tady, sorry, kdo se zapomene tady na tom nástřelu, nebo kdo se tady někde motá. Pozor, můžou vás counterovat z téhletý pozice. Ta k ničemu jinak není tahle ta pozice, krom toho, že counteruje tenhle úhel. Další věc, teoreticky je tady úhel na to TDčko, který se tady spotne, ale velmi, velmi malej, jako skoro žádnej, tady musíte úplně takhle, tady můžete najít tenhle ten úhel. Někde vidíte TDčko, ale to se neděje nějak často, nebo to nepomáhá. Pozor, co se týče sjíždění z kopce, nesjíždíte tady tudy, nikdy, to je vždycky smrt. Tady je ideální cesta na sjezd z kopce, tahle ta je nejlepší, takže pokud jste ze severní báze a potřebujete zdrhnout, nebo z jižní báze a potřebujete pushovat a chcete si to zkrátit, tak touhletou cestou sjíždíte, to je ona. Jiný cesty ne, může to být velmi nebezpečné. Pokud hrajete se severní báze a takhle si vyjedete na kopec, pushujete, tady samozřejmě nějaký nástřel, když se potkáte a tady si to vyhrajete, tak samozřejmě hrajete tady odsud, tady máte křovíčko, což je cool, takže si můžete jít. Pozor, do toho křovíčka najíždíte tak, že vám tady je vidět bok tanku, pokud někdo stojí tady v těchto místech, tak vás může naspotovat. Zároveň vás můžou vidět tady odsud, můžou vidět tamhle, teoretický sídle vesničky, ale tam málo kdy někdo hraje. A
Takže tady máte pozici, kde se hraje, a zase sjezd, pozor na to, je tady, ale musíte jít víc vlevo, protože když byste jeli víc doprava, tak narazíte do té skály a o tu skálu se rozsekáte. Já vám to ukážu možná na konci, až tu mapu projedeme celou. Pak je tady ještě jedna play ze severní báze, která lze udělat přemýšlím s jakým tankem. Buď s Heavinou v dobrým matchmakingu, ale s Heavinou v dobrým matchmakingu bych jel asi jedničkou lineu, to je si myslím nejlepší, nebo s Heavinou ve špatným matchmakingu, nebo s Metkem. Můžete jet co nejrychleji tady touhletou cestou, takže nebudete se zastavovat na tom nástřelu a sjedete tady dolů takhle a budete pokračovat tady sem agresivně pod ně. A tahle ta ztráta je úplně skvělá v momentě, kde váš tým ze severu má hill. Protože pokud má váš tým kopec, tak vy tady pikujete a ty tanky jsou tady, přímo před váma. Tady všude jsou tanky, který tady stojí a chtějí se přestřelovat s těma vašima heavinama nebo metkama, který jsou pod kopcem a vyhrajete pod odsud. Pozor, můžete dostávat counter od tam, tady z téhle pozičky, můžete dostávat counter odsaď teoreticky a případně někdo častokrát píkuje tu skálu. Dobrá věc je ta, že krom tamhle toho křoví vy všechno si spotnete, takže pokud si dáváte pozor, tak je to v pohodě. A potom tady z této pozice záleží, kam pokračujete, třeba ten váš tím vyčistí ten kopec, tak můžete pokračovat dál tímhletím směrem. Co bych určitě nedoporučoval, je nějaký puše tady touhletou vodou, tady touhletou říčkou, protože ať jdete z jakýkoliv strany, tak většinou si vás tady odchytnou, sjedou se na vás a vy nemáte kam zdrhnout. A nemyslím si, že to je dobrý ani z jedné strany. Zároveň je tady ještě tahle pozice je docela dost klíčová, protože na ní není žádný velký křoví. Je tady jenom tohleto miniaturní křoví, ale oni vás budou spotovat tady odsud, aby se do toho křoví jako nejste schopný schovat tak, aby prostě vám ten tank nekoukal. Kdyby tady na té pozici bylo křovíčko jako po celém, tak řeknu OK. A tady vzadu potom jsou pozice pro TDčka, tam se to kluci v trojuhelníčkách, co rádi hrajete, určitě najdete sami. Většinou tady ta pozice je nejlepší. A ještě taková pozice, když jste v situaci, že vlastně jako nevíte, co máte dělat, ale něco byste dělat chtěli, tak z té severní báze, třeba s Leopardem, můžete hrát tady. Tady sice křivičko není, ale tady hezký ten shooter, to znamená, vy můžete jenom takhle píkovat přes ten shooter. A pokud se tady něco rozsvítí, dáte ránu a hnedka si zajedete. A zároveň je to tahle ta pozice na counter tady tohohle toho. Takže pokud někdo pušuje tamhle k tomu shooteru, jak jsme si to ukazovali na ten cross, tak tady z tohohle toho bodu by třeba kdyby zdrhal, můžete dávat rány, případně vidět tu vesnici. A je to taková mezipozice k tomu, že když se ta situace vyvine tak, že vy usoudíte, že je dobrý něco dělat, tak se posouváte dál tady. Nemusí to udělat hnedka, ale můžete udělat právě tady do této pozice až posléze. To je asi tak ten základ pro tundru, samozřejmě ještě tady můžou být ty pozičky, tady třeba když tady něco dáte, zdrhnete sem, tak můžete hrát tady nějakou dobu a právě kantrovat ten kopec, pokud tam něco je, co by vám to mohlo spotnout. Bacha na to, pokud není nic tady v těchto těch místech, aby to spotovalo to, co nejde toho křoví, tak ten tank vás tady spotne z toho křoví. Vy musíte mít třeba nějaký TDčko nebo nějaký metko a jenom stát a doufat, že máte dost kam, aby vás nespotl, ale vždycky vás spotne, jakmile vystřelíte. Pokud prohráváte jedničkou lineu a chtěli byste ji bránit, tak tady nějaký pozice jsou, určitě se dá bránit z té jižní báze někde tady, takhle třeba tady z toho do toho místa, ale obecně to je docela nepříjemný a ten severní tým tady má docela, ne úplně výhodu, ale má docela dobrou pozici na to pushovat, takže můžete hrát někde tady, ale zase bacha, jste totálně vidět z toho kopce, takže. To by se muselo stát, že třeba váš tým má pod kontrolou kopec a vy chcete bránit tohleto. Tak jo, tolik asi k tundře, nenapadá mě nic extra dalšího. Ta A3 pozice je velmi silná, jo, ještě si pojďme ukázat, jo, to vám ještě ukážu. Ukážu vám, proč je ta A3 pozice tak silná. A proč je tak těžký z té jižní báze to pušovat, protože abyste to ještě viděli, kdo třeba nehrajete TDčka, tak to nemusíte znát. Jak Tundra je jedna z mála map, která má v kepu shooter, kolem kterého můžete někoho točit, když potřebujete třeba v late gameu vytáhnout soupeře a víte, kde zhruba je, tak můžete použít ten shooter a pak ho kolem něj točit, pokud máte rychlej tank, to někdy funguje. Taková jako zajímavost. Ještě vám ukážu tady tuhle pozici, takže když tady stojí tank, ono sice jako, jo, není tady žádný křoví, ale podívejte se na to, co všechno vidí. Že jakmile vy hrajete tu jižní bázi a chtěli byste takhle pušovat dál, tak jak
Tady není nic, za co se můžete schovat. Já tady vidím z této pozice úplně všechno, co potřebuji vidět. Vždycky vám dám ránu, když chcete hrát dál, nebo i dvě, záleží na tom, co je tady za taň. A potom, když vypuštěte třeba tady sem, což je jediný ten D1 shooter, jediný shooter, kde vy můžete něco dělat, tak já úplně bez problémů třeba s tím metkem, s nějakým leopardem nebo něco, si můžu třeba přejet sem a hrát na vás tady odsud, úplně na pohodu. Takže tak, tady je ještě pozice, která může counterovat tamhleto. Se hraje spíš odsud teda. Když máte třeba něco, co má dobrou depresi, nějaký STBčko nebo uděsen nebo něco, můžete hrát na ty tanky, co jsou tady. Tak. Případně potom brání ten jedničkový push tady odsud, co jsme si říkali. No a tady vidíte ten dip, kde ty tanky jsou totálně v bezpečí a tady prostě pokud, jako zažil jsem několik her, kde tady prostě byla E3, pokud tady stojí E3 a takhle vám ukazuje prostředníček a vy si můžete ten prostředníček třeba strčit do zadku. A to je všechno, co s tím uděláte, protože prostě, nebo Minotaur tady bude stát nebo něco a vy nemůžete z té jižní báze. Tak jo, tak doufám, že jsme pokryli většinu tundry, neukázali jsme si TNčkový pozice, prostě tady stojí tank a čumí na kopec, jako, já nevím, jestli máte aspoň dvouciferný IQ, tak určitě přijdete na to, kde tam stát s TNčkem, nemusím vám to přímo ukazovat. Tak jo. Dobrý, můj tank je moc dobrý na tohleto, prostě to přežil, chápu. Tak, já to prostě jenom lívnu. Selhal jsem. Měl jsem se otočit. A tak jo, takže tolik tundře, doufám, že vám to třeba aspoň trošku pomohlo, nebo vám to něco ujasnilo, to video. A ode mě asi všechno. Děkuju vám, že jste se koukali, mějte se a u dalšího videjka. Čus.